Co dělat, když mi spadne iPhone do vody? Telefon otoč, tak aby voda mohla vytéct a nedostávala se dál do zařízení. Telefon zvenku osuš a v ideálním případě ihned vyhledej servis. Pokud se voda opravdu dostala do vnitřku telefonu, tak čím déle budeš čekat, tím to bude horší. Včasné rozebrání a vysušení telefonu mnohonásobně zvyšuje šanci na jeho záchranu. Pokud nemáš možnost telefon předat do několika hodin do servisu, tak je potřeba telefon umístit někam na topení, popřípadě na přímé slunce. Tím zajistíš, že se voda bude pomalu odpařovat, ale vždy je poté potřeba telefon rozebrat a vyčistit plošné spoje na desce. Telefon nezkoušej zapínat a hlavně ne nabíjet. Když dáš telefon po zásahu kapalinou na nabíječku, dochází k vyskratování a tím pádem se oprava mnohonásobně prodraží.